Písanec, pan inženýr Miroslav Král. Společnost mu bude dělat starosta Třebošné, Jaromír Cajnamo. A duo na trio doplní starosta hostitelského města Kralovic, pan inženýr Rudolf Salvický. Starosta Zdruče, Miroslav Král, bývalý úspěšný aktivní cyklista. Rekreace se věnuje nejenom fotbalu, ale také dalším sportům, například cykloturistice. Jako starosta pokračuje ve Zdruči s budováním, údržbou a provozem sportovišť pro širokou veřejnost. A musím říct, že třeba sportovní areál pro fotbalisty ve Zdruči využívá i fotbalová asociace České republiky, kdy tam pořádá kempy mládežnických fotbalových reprezentací. To vše za tiché účasti pana inženýra Miroslava Krále.